Plzeňská Viktoria má, nebojme se toho slova, brutálně nabitý program. Po těžkém zápase proti Realu Sociedad dnes Plzeň čekala nevyspytatelná parta Bohemians z Ďolíčku. Miroslav Koubek tak potřeboval udělat nějaké změny v sestavě a skvěle mu vyšla sázka na nová útočná tykadla V plus V. V utkání, ve kterém jsme viděli nejen střídání hráčů, ale také změnu rozhodčího, si tahle dvě tykadla náramně sedla. Viktoria ve Štruncových sadech v týdnu porazila v evropské lize Real Sociedad. To bylo velké vítězství. A jistě už jste taky nejednou slyšeli, co si o pohárových kocovinách, o tom, jak těžké je po utkání na evropské scéně uspět na té domácí. Každopádně na západ Čech dnes dorazili Klokani z Vršovic, kteří v předchozích čtyřech zápasech neprohráli. Jenže teď je bude zlobit Pavel Šulc a málem taky pozlobil brankáře Frývalda Petrák. Nakonec to dobře dopadlo pro hosty, kteří ale úplně nezachytili začátek zápasu a těžké je zachytit také Vidru, který otevírá skóre v 9. minutě 1-0 pro Viktorii. A podívejte se, jak si zkušený útočník pohrál s Vondrou. Ten se nechal opít rohlíkem. A v Dusan aréně je veselo. Červus vzal ten balón a já na něj řval, ať to hodí co nejrychlejš. A pak to tam Váša prostrčil, no a naštěstí to všechno vyšlo, takže jakoby rychlá akce a 1-0 jsme vedli, takže spokojenost. A už se to znovu valí na branku Bohemians. Kadu dostal míč k Vidrovi a následně zakončuje Vašulín, který přidává druhou trefu domácího týmu. Otázkou je, jestli pak nebyl Daniel Vašulín v době přihrávky v offsideu a tady je potvrzení toho, že se o offside jednalo, takže tato trefa neplatí. Každopádně Západočeši dál dominují, trenér Jaroslav Veselý je hodně nespokojený, proto udělal už po půl hodině hry dvě změny v sestavě, ale úspěch se nedostavil. Naopak Daniel Vašulín už se teď trefil a všechno je v souladu s pravidly, takže 2-0 pro Viktorii. Ve finále jsme dostali góly, bych řekl, ze situací, kdy jsme měli jednoduchý ztráty a pustili jsme soupeře do rychlých protiútoků, který pak jako vyřešili na 1-2 doteky. Vašulín dal druhý gól, déle než měsíc čekal, než se představí v základní sestavě a dnes dělá všechno pro to, aby přesvědčil kouče Koubka o svých kvalitách, byť v tomto případě nezamířil přesně. 63. minuta utkání začíná, Vašulín po dvehově centru ještě balon netrefil, to se následně povedlo Suarému, ale i v tomto případě úřaduje VAR a ani tato trefa neplatí pro opravdu těsný offside Daniela Vašulína. Nicméně Západočeši nepolevují, Vidra takto nabil Suarému, ten prostor mezi třemi tyčemi netrefil. A to stále ještě není všechno. Suaré tentokrát centruje, hledá Kalvacha, který rozvolnil síť, ale ne takovým způsobem, aby se měnilo skóre. Každopádně Kalvach zakončoval ze zajímavé pozice. Hosté byli po celý zápas ofenzivně prakticky neškodní, naopak Plzeň byla aktivní, vyprodukovala celkem 16 střel a zaslouženě vítězí. Konečný výsledek 2-0. Strašně jsme to domácím usnadnili tím jakým bázlivým výkonem a jednoduchýma ztrátama. Vůbec jsme takhle nechtěli hrát, v podstatě jsme dostali dva góly z rychlého protiútoku, jeden vlastně po rychle hozeném autu a jeden vlastně po ztrátě, takže to samozřejmě Plzeň umí potrestat a jsme hráli naivně, hloupě. To utkání bylo svým způsobem pod kontrolou, v některých pasážích jsme ji dominovali a měli jsme hodně situací, jak brankových, tak zase i k tomu finálních. Já jsem pokorný, 2-0 přijímám, i když vím, že to mohlo být víc. Plzeň porazila Bohemiance 2-0. Stejným výsledkem skončily i dva předchozí vzájemné duely. Západočeši potvrdili to, že se jim doma daří. Ve Štruncových sadech po 12. za sebou dokázali bodovat. Pražané utrpěli porážku na hřišti soupeře poprvé od 27. července.